14. hodina 10. minuta, samozřejmě zdravím diváky nejen tady v hale, přímo ve Slatiňanech, ale samozřejmě i diváky doma u obrazu, který sledují dnes celodenní stream. Prostřednictvím kterého mohou sledovat všechny pohárové soutěže, jedno zbřeží, dvoj zbřeží i čtyř zbřeží, která bude následovat po tomto druhém kole. Pořadí po prvním kole velmi zajímavé, protože vede Milan Domes, který zapsal čas 84.08. Na místě druhém je Petr Vlašic, čas 87.72, takže hodně na těsno. A to ještě po jedné chybě. Třetí je Zdeněk Jirásek, s koňmi Ronia Klip. Tam to byl čas 88.22. Na čtvrtém místě David Heitl. Čas 88.94, zase minimální odstup. Je to hodně na těsno. No a v Kolbišti je zahajovací dvojzbřeží druhého kola, to znamená Petr Vlašic s koňmi Bolek a Lolek zahajoval první kolo a to zapsal v čase 91.38. Petr Vlašic! Čas 84.56, celkem tedy 89.56, počkáme si na součet obou kol pro dvojzbřeží koní Bolek a Lolek, které vedl Petr Vlašic. 180.94 sekundy k tomu, to je tedy první zapsaný výsledek ve druhém kole, protože celkový výsledek dvoukolové soutěže. Petr Vlašic, reprezentující Ranč Ladná. Teď už přichází na řadu startovní pořadí 2 a to má Zdeněk Manhart. V barvách stáje Marzva Čakov. V prvním kole čas 117.55.
Radek Manhart, barvák stáje Mazal Čakov. Čas 97.01 a tři chyby k tomu, to znamená 15 trestných sekund. To je tedy 112.01, pokud dobře počítám, ve druhém kole. A součet obou kol 229,56 setin sekundy. Michaela Chilíková, to je domácí reprezentantka národního hřebčína Kladruby nad Labem. S koňmi Sagramozové Krasita a Rudolfo Eredita. První kolo dokončili v čase 109,52 po takové částečné rozborce maratonské sedmičky. Takže přejme úspěšné druhé kolo Michaele Chilíkové. Michaela Chilíková, druhé kolo bez zaváhání, čas 97.41, takže může být spokojená druhým kolem. Pojďme sčítat. 206,93 setin k tomu. To je tedy konečný výsledek po dvou kolech pro Michaelu Chilíkovou. No a my se posouváme dál s tamto měnečného úspěvu. Pozice čtvrté, tam figuruje Robert Moravec. S koňmi Sagina Jacqueline reprezentuje jezdecký klub Bohuslavice nad Metují. Když se podíváme do prvního kola, tak tam zapsal dvě chyby, celkový čas 108,3 sekundy, takže ten základní čas bude okolo 98 sekund. No, chtělo by to zrychlit, chtělo by to na to vzít pořádně ve druhém kole, aby se dostal blíž pódiovému umístění dnes ve dvoukolové soutěži dvouspěší v rámci zimního jezdeckého poháru. Robert Moravec má zvoněno a jde do druhého kola.
70-73, jízda bezchybná, to znamená čas konečný, počkáme si opět na rychlý součet prvního a druhého kola. 199-03 toho v tuto chvíli zařadí na třetí místo průběžného pořadí. No a jsme u pozice páté ve startovní listině, tam figuruje barvák stáje Akos. Milan Komárek za přehající koně Bela a Kasia. Milan Komárek v prvním kole poměrně hodně chyb, 4 chyby, takže 20 trestných sekund, celkový čas 105-48, to znamená, že ten základní čas nebyl špatný, 85 sekund, ale ty chyby samozřejmě příčinou propadu průběžným pořadím a hlouběji je zvoněno, startuje Milan Komárek. Sekund, základní čas hodně podobný tomu z prvního kola, 83-69, takže 98-69 zapsáno ve druhém kole. No a v součtu kola prvního a druhého se dostáváme na hodnotu 204,17 sekundy. Za chvíli bude vše připraveno, opraveno, nicméně v aréně už další startující, šestý v pořadí ve druhém kole, Otavareš. Otavareš zapřáhá koně Kobus a Florian, reprezentuje stáje 3K přední Lhota. Otavareš v kole prvním. Zapsal čas 98-42, ale tři chyby, to znamená, ten základní čas byl velmi kvalitní. Ovšem zase ty chyby příčinou propadu průběžným pořadím, přeci jenom o pár pozic hlouběji. Takže reparát ve druhém kole, je zvoněno, startuje Otavareš. Thank you.
si polepšil ve druhém kole, jedna jediná chyba, základní čas 84.26, zapisujeme tedy 89.26 a sčítáme 187.68 a to znamená, že Otava Reš se aktuálně řadí na třetí místo průběžného pořadí. Pavel Groul v barvách jízdeckého klubu Bohorině za Břehákoně Primus a Paša z prvního kola má na svém kontě čas 94.54. Chtělo by to přeci jenom ve druhém kole za to o trošku víc vzít. Pavel Groul. Hodnotu 85-69, dvě chyby k tomu, takže 95-69 z druhého kola zapisuje Pavel Groul. No a počkáme si. Na výsledek 190,23 sedili sekundy. V tuto chvíli místo čtvrté, pokud dobře počítám ve svých neoficiálních poznámkách. Ano, je to tak. No, dostáváme se vlastně k elitě po prvním kole, protože před námi je poměrně široká skupina dvojspřeží, které jsou do, řekněme, 6 sekund. Do 6 sekund rozdílu mezi prvním a šestým, sedmým pořadím, průběžným pořadím po prvním kole. Takže velmi nabitá je ta první polovina průběžného pořadí. Petr Myslík, generalissimus Romeza a Favorie Figia reprezentuje jízdecký klub Hypoklub. Čas prvního kola byl 91.88. Petr Myslík v kole druhém. Na druhé kolo čas, no, 86.32. Samozřejmě počkáme si na součet, kam se dostane v průběžném pořadí. A to znamená, že Petr Myslík je v čele průběžného pořadí.
zároveň o 2 sekundy před Martinem Zakrčmídem a Petrem Vlašicem. 178.20 je zapsán. Martin Zakrčmíd s koňmi Zeus a Nietové. Jak jsme říkali, v prvním kole šel s jedním koněm dvakrát v prvním kole, teď tedy s tím druhým dvakrát v kole druhém. Martin Zakrčmíd v barvách stáje Trojan má Honinu a jde tedy první kolo. Takže také je v té elitní skupině 5-6 dvojspěží, kteří bojují o pódium v rámci dnešní pohárové soutěže. Robert Olbrich dnes v dobrém rozmaru, teď zopakovat ve druhém kole výsledek kola prvního. Robert Olbrich! Pokud se mu nedaří, má doma sekanou, pokud se mu daří, má svíčkovou. Dnes to bude i s brusinkovým terčem. 178.05 a zatím to vypadá velmi dobře pro Roberta Olbricha po dvou kolech. Zatím tedy v čele, pokud se dobře dívám. Ano, Petr Myslík 178.20, Robert Olbrich 178.05, takže udržel ten odstup, ale 15 setin sekundy. No ale posouváme se dál. Kateřina Neumannová
Sagramozo Kapeta, Sagramozo Samba. To je dvojpěží, které vede v domácích barvách. Národního Řepčína, Klad Robi nad Labem. Jaké bylo jejich první kolo? Musíme se v rychlosti podívat. 89-25, to znamená pod minutu a půl. A to ještě s handicapem jedné chyby. Startuje domácí Kateřina Neumannová. No, je to hodně natěsno. Součet 173-52, pokud jsem rozuměl dobře, snad ano. Kateřina Neumannová tuto chvíli v čele průběžného pořadí o řádově 5 sekund, necelých 5 sekund od Roberta Olbricha, ale zdaleka není konec. Martin Zakršmíd se vrací do arény s koňmi Zeusa. Je to vlastně zapsal nejrychlejší první kolo, 77-94. A to si ještě dovolil jeden balónek skonit. Má zvolněno do kola druhého, může hodně zamíchat celkovým pořadím. Martin Zakršmíd. Takže 79-67, no a sčítáme 157-61, samozřejmě oparník v čele průběžného pořadí a myslím si velké trápení pro tu elitu po prvním kole, to znamená Zdeňka Jiráska, Petra Vlašice a Milana Domese. Martin Zakrš mi to vzal, měl Vrchovatou v prvním i druhém kole a hodně znepříjemnil situaci elitnímu kvartetu, můžeme říci, po prvním kole. David Heitl, koň
hlavně sakra mozok Roma. První kolo bylo v čase 88-94. Takže téměř o 20 sekund delší, než ho zapsal Martin Nakleš před jednou chvílí. No, David Hartl a jde do kola druhého. Takže 103-74 v kole druhém, a to znamená v součtu 192,68 sekundy. Takže stále v čele samozřejmě Martin Nakleš na druhém místě aktuálně Kateřina Neumannová. A já zde mám, přátelé, jednu zcela zásadní informaci. Na parkovišti běhají volně dva koně ve žlutých dekách. Kdo má koně ve žluté dece, tak si je prosím odchyťte, protože volně běhají po parkovišti, za chviličku budou Chrudimi a potom už jsou Pardubice. Zdeněk Jirásek. Jeden z mála knírů ve startovní listině. Zdeněk Jirásek s koňmi Rony a Klip. Reprezentuje jízdecký klub Robousy. Dovolil si takový benefit jednoho kroužku v prvním kole. Říkal mi na opracovišti, to bylo na schvál. Abych to trošku zkomplikoval ostatnímu, sám sobě. První kolo bylo v čase, teď se musím podívat, 88-22. Do kola druhého jde Zdeněk Jirásek. Ano, klasický pozdrav, který Zdeněk používá. A jaký je součet? 167-24, takže druhé místo průběžného pořadí. Ztráta řádově 10 sekund na Martina Zakršmída. Teď ale poslední dva startující.
První z nich Petr Vlašic. Petr Vlašic s koněmi Lord a Arien. První kolo v čase 87-72, dokonce s jednou chybou, takže základní čas 82-72, ale teď je potřeba samozřejmě to pořádně vzít. Startuje Petr Vlašic! Jak stejně jako v kole prvním jedna chyba, takže 78-55, 5 k tomu 83-55. V součtu to znamená po dvou kolech 171-27 a aktuálně třetí místo průběžného pořadí. Ano, je to tak, stále vede Martin Zakrčmí, na druhém místě je Zdeněk Jirásek, na třetí v tuto chvíli tedy Petr Vlašic. A do areny vstupuje poslední startující této kategorie, poslední startující dnešní pohárové soutěže dvojstěží, Milan Domes. Milan Domes s koňmi Magus a Barsony. První kolo v čase 84-08. Čas a Martina Lekošmída je hratelný, ale to musí Milan strašně pospíchat. Milan Domes! Součet je 161-13 a to znamená, že jde na konečné druhé místo, vítězí Martin Zakrčmír. Přátelé, skvělá podívaná dnes tady ve Slatiňanech, a to nejen pro diváky přímo tady v hale, a samozřejmě i pro ty doma u televizních obrazovek, televize Equity TV. Ozdoba druhého kočárového mítingu letošního ročníku zimního jezdeckého poháru.